Tak čau čau LEGO fanoušci, máme tady další časopis a to konkrétně z LEGO Star Wars. Opět je to z Polska, máme tady teda komiks, máme tady figurku, nebo prakticky dvě figurky, je tady C3PO, klasický, plus Going Droid. Pak tady máme i kartu, máme tady krásně vzatýho Boba Fetta. Není teda nějak moc vidět. Je to jakoby takový hodně tmavý ta postava. Je to zvláštní karta teda. Ale jak můžeme vidět, Star Wars Trading Card Collection. Nechápu, proč u nás to vůbec není. Jak už jsem říkal i u Ninjaga a to všechno, i v Polsku mají úplně jiné figurky, mají ke všemu kartu. Tady u nás to bohužel není. Nechápu, z jakého důvodu, ale OK. Asi nejsme tak nároční. Tak, jdeme se podívat na ty figurky. Jako prvního si tady ukážem C3PO, klasický. Print úplně v pohodě, krásně print i tady na nohy. Za mě super figurka. Tak a tady ještě krásně vzadu. Tady vidíme i ty kabely. Parádní print. Na rukou to samý. Akorát ta hlava, jak je to tady takhle lisovaný, tak je tady vidět ten předěl. Ono je to jakoby schválně udělaný, že jo, kvůli tomu obličeji, že on tady má jakoby ten kryt. Ale na té figurce to nevypadá nějak moc dobře, ale jako celkově ta figurka úplně v pohodě. Já jedinýho C3PO, co mám, tak je vlastně z toho vánočního setu z minulého roku, jak tam měl ten vánoční svetr, tak teď k němu mám i klasickýho, což je super. A tady máme toho drona, takhle krásně, takový malinký dron, takováhle cihlička je to, se skládá na dílku. Tady má nějaký ten ovládací panel, tady pak jsou udělané nožičky a to je všechno. Panel je printovaný, naštěstí to není žádná nálepka, takže za mě taky úplně v pohodě. Tak, časopis jen tak prolistujem, zase kompletně v polštině, takže jako si o tom nějak moc neřekneme. Tady máme reklamu na Minecraft komiks, můžeme tady vidět nějakou lučišnici a tady nejspíš terč, asi, nevím. Tady pak máme obsah, zde vidíme právě ty naše dvě figurky a tady máme komiks. Komiks by měl být teda od C3PO, což tady vidíme, máme tady Boba Fetta, takže je to komiks z Mandaloriana, nebo přímo z Boba Fetta. Vypadá to, že to je komiks, jak on vlastně zachraňoval to město, jak tam měl pak ten palác, nebo co to bylo, teď si to pořádně nepamatuju. Tady máme Baby Yodu, nějaký ten puzzle a zase nám začíná komiks. Já bych řekl, že i v těch polských komiksech je víc toho příběhu, že u nás tam je spíš víc puzzlů a víc různých blbostí. Zde pak máme na prostředku plakát. Máme tady takhle krásně Mandaloriana s Grogem, což tady ten plakát vypadá fakt pěkně, hodně povedený plakát. A z druhé strany pak máme, to vypadá na nějakou bitvu, ne, tak tady máme krásně lore ze Star Warsu. Za mě paráda, máme tady všechny droidy, všechny postavy hlavní. Parádní, parádní plakát, super. Takže jako zatím s tím časopisem naprosto spokojenost. Tady pak máme teda reklamu na nové LEGO Ninjago. Můžeme tady vidět, že je Cole a ten kostěný válečník, což je i u nás, je to v té plechové krabičce, takže u nás to samý, jen s tím rozdílem, že tam mají kartu, teď nevím, u nás snad karta v tom není, že ne, mám takový dojem. U nás je jenom v těch samostatných legacy.
Tady pak máme zase nějaký puzzle nebo nějakou hru, samozřejmě další puzzle. Zde pak máme puzzle s C3PO a pokračujeme komiksem. Tady pak máme i návod na sestavení toho droida nebo drona. A máme pomalu komiks až ke konci, jako žádný reklamy pořádně, jenom na začátku. Za mě super, super časopis. Tady máme všechno o droidech, zde máme nějakýho vojáka. Tady pak máme reklamu na nový Technics, což je to lunární vozítko. A můžeme vidět, že v dalším čísle by měli nějakou stíhačku. Tak, a to je všechno z tohoto časopisu. Zde máme ještě reklamu na National Geographic pro děti a nějakého pavouka na provázku. Vypadá to, že to je i na baterku, že by se mohl eventuálně hejbat. OK, proč ne? A to je všechno z toho časopisu. Takže jako super, komiks v pohodě, nebo jakoby aspoň vizuálně. Nečetl jsem ho teda, když je v polštině. Figurka C3PO, pecka. Ten droid, ten je taky úplně v pohodě. Karta super, až teda na tu temně udělanou postavu. A plakát, naprostá pecka. Takže jako já jsem s to spokojený a tady tomu časopisu dávám 100% 10 z 10. A fakt mě mrzí, že u nás vychází takový trash. Takže to bylo všechno pro tadyto video, já vám moc díky a my se uvidíme zase u nějakého dalšího. Takže díky a čau čau.